Ahoj, vítám vás zpátky na White Rabbit Channel u novýho videa a hned na začátku se musím přiznat, že letošní iPhone 12 Pro jsem trošku podcenil. Zatímco klasická 12 se ke mně dostala prakticky okamžitě, tady v té modré barvě, tak 12 Pročko jsem bohužel zmeškal, protože jsem chtěl zlatou variantu, kterou později dám přítelkyni a musel jsem na ní zkrátka chvíli čekat. No a nakonec jsem se dočkal, tak si pojďme společně rozbalit novej iPhone 12 Pro. iPhone 12 Pro a iPhone 12. Dva nejnovější smartfony od Apple, který si nikdy nebyly tak blízký jako právě letos. Podoba těchto dvou telefonů totiž nekončí jenom u designu, který je úplně totožný, stejný tvar, stejný rozměry. Zepředu nemáte šanci poznat, který telefon je který, ačkoliv se vám Apple snaží tvrdit, že Pročko má jasnější displej, v reálu jsem si ale ničeho nevšiml. Ty telefony jsou si velice podobný i po hardwareové stránce a rozdíly tady doslova napočítáte na prstech jedné ruky. Pojďme si je teda v rychlosti shrnout. Co má iPhone 12 Pro, co u iPhoneu 12 nenajdete? Za prvý je to konstrukce. iPhone 12 má hliníkový rám a lesklý skleněný záda, zatímco 12 Pročko má lesklý ocelový rám a matný skleněný záda. Ten ocelový rám je velice hezký, skvěle to působí v ruce, ale to jeho lesklý provedení je neskutečný magnet na otisky prstů. To už jste určitě někde viděli, ale popravdě řečeno to není zas tak velký rozdíl oproti loňským 11 Pročkům, takže moc nechápu, že se na to lidi tak stěžují. V ruce působí 12 Pročko jinak než iPhone 12. Je výrazně těžší, asi o 20 gramů, což je samozřejmě vinou těch použitých materiálů, ale nejsem si úplně jistý, že je mi to i příjemnější. V ruce mám trošičku radši iPhone 12, možná díky tomu matnému rámečku, ale na druhou stranu ten lesklej mi přijde, že trošku míň klouže. Přijde mi, že ten lesklej kovový rám je víc gripy, neklouže mi tolik v ruce jako hliníková 12, která už mi dokonce spadla i na zem a tady jsem poznal velkou nevýhodu toho hliníkového rámu, kde hned vidíte jakýkoliv oděrky, tady ta ocel samozřejmě vede. Zadní krycí sklo má u 12 Pročka matnou úpravu, oni tomu říkají frosted a je to strašně příjemný. Stejně jako v loni měla 11 lesklý záda a 11 Pročko ty matný, tak tady je to úplně stejný a i ten feeling je velice podobný. Ty matný záda jsou fakt velice příjemný a s tím hranatým designem jdou docela dobře dohromady. Druhý rozdíl vidět na první pohled a je to samozřejmě fotoaparát. 12 Pročko má o jeden foťák navíc, kterým je 12 megapixelový teleobjektiv s dvojnásobným optickým zoomem, což je ekvivalent 56 mm ohniskový vzdálenosti. Klasický foťák má 26 mm a širokáč má 13. Těch rozdílů mezi 12 a 12 Pročkem tady při běžném focení moc není, jestli vůbec nějaký. A pokud vyloženě nepoužíváte teleobjektiv, což rozhodně můžu doporučit třeba na portréty, tak tady asi nebudete mít žádnou větší předanou hodnotu, což ale neplatí při špatném osvětlení. Ne, že by 12 Pročko mělo nějaký lepší světelné vlastnosti, jsou to stejný senzory, ale je tu nový senzor LiDAR, který známe například z předchozích iPadů a je to vlastně 3D skener vašeho okolí, kdy to pomocí laseru udělá přesnou mapu všeho, co se kolem vás děje, nebo respektive kam ten foťák zrovna kouká a je to k nezaplacení hlavně pro automatické ostření. Mimo jiné právě proto dokáže iPhone 12 Pro nabídnout portrétní režim i při hodně špatném světle. Protože zkrátka nemá problém při tom špatném osvětlení zaostřit, zatímco klasická 12 vám s tím může trochu bojovat. Ono vůbec celkově je ten LiDAR hodně zajímavá mašinka a rozhodně se na něj budu snažit trošku víc zaměřit, protože toho dokáže celkem dost. Další viditelný rozdíl ohledně foťáku se týká nahrávání videa. Zatímco 12 uměla nahrávat HDR Dolby Vision ve 4K rozlišení 30 snímků za sekundu, tak 12 Pročko to dokáže při 60 snímcích za sekundu, což je docela fajn, máte zase daleko větší možnosti, jak s tím videem potom pracovat a poslední rozdíl je nový formát Apple Pro RAW. Pokud už jste někdy viděli označení RAW ve spojení s fotografií, tak asi trošku tušíte, o co se jedná. Je to vlastně zdrojový kód té digitální fotografie, to maximální množství dat, které ten telefon získá a které dá k dispozici i uživateli. Samozřejmě je to funkce, kterou využije jenom hrstka uživatelů, ale pokud tím iPhonem někdo fakt fotí a chce s tím pracovat, co nejlíp to jde a vymáčknout z toho maximum, tak tady ten
ten RAW formát mu dává hodně možností. A právě Apple Pro RAW bude dostupný jenom na iPhone 12 Pro, potažmo Pro Max, a ne na menší iPhone 12. Třetí rozdíl, který je ale spíš jenom na papíře, se týká displeje. iPhone 12 i 12 Pro jsou zepředu úplně totožný a prakticky nemáte šanci poznat, který je který, pokud si nevšimnete lesklýho rámečku, který prozradí leštěný ocelový rám na 12 Pročku. Máme tam 6,1 palců velký Super Retina XDR OLED display s vysokým rozlišením. Je to krásný display, skvělý pozorovací uhly a tak dále, ale podle parametrů má 12 Pročko vyšší maximální jas při běžném používání než 12. A ne úplně málo, asi o 100 nebo 200 nitů, ale popravdě v reálu jsem si vůbec ničeho nevšiml. Daleko větší problém je spíš obnovovací frekvence, protože ani iPhone 12, ani 12 Pro bohužel nejdou s dobou a nabízejí pouze 60 Hz panely. Při běžném používání si toho ani nevšimnete, ale jakmile to porovnáte s jiným telefonem, který má třeba 120 Hz panel, tak ten rozdíl tam zkrátka je a není úplně zanedbatelný. A vy si trošku říkáte, jestli se za ty velký peníze, které dáte za nový iPhone, nemohli přece jenom dostat něco trošku lepšího a opravdu něco, co je aktuální a co zapadá do konce roku 2020. No a čtvrtý zásadní rozdíl mezi 12 a 12 Pročkem je výkon. Ne samotný chipset, ten je úplně stejný, Apple A14 Bionic, neskutečná mašina, která má hrozně moc, ale fakt jako hrozně moc výkonu, ale je tady jiná ramka. 12 má méně paměti RAM než 12 Pročko a ačkoliv to při běžném používání nepocítíte, tak při náročnějších operacích tam ten rozdíl už trošku znát je. Těma náročnějšíma operacema myslím třeba benchmarkový testy nebo renderování videa, což je zrovna věc, se kterou Apple asi docela počítá, že na tom telefonu budete dělat, a obecně historicky v tom byly velice dobrý, iPhone dokázaly renderovat video neskutečnou rychlostí. No a 12 Pročko to zkrátka dokáže udělat rychlejc než 12 a docela výrazně rychlejc než loňský 11 Pročko. Jak jsem říkal na začátku, tak 12 a 12 Pročko jsou si strašně podobný a jsou si hrozně blízko. Dokonce i obaly jsou úplně stejný, protože ty telefony jsou stejně velký, stejná tloušťka, stejný rozměry. Liší se jenom v materiálech, hmotnosti. 12 Pročko má lepší foťáky, víc funkcí ohledně foťáků a větší paměť RAM. To jsou ty klíčový rozdíly mezi těma dvouma telefonama, který je potřeba zvažovat, když se budete rozhodovat, který z nich nakonec vzít. No a já se musím přiznat, že to rozhodování není vůbec jednoduchý a vy si budete muset pořádně rozmyslet, jestli vám ty extra funkce na 12 Pročku stojí za ten cenový rozdíl, protože 12 se v základní verzi pohybuje kolem 25 000 korun, ale to je 64 giga, což je podle mě už hodně málo a asi bych se tomu spíš vyhnul. Takže budeme brát v potaz 128 gigovou verzi. Ta stojí 26,5 tisíce, takže zhruba o 3,5 tisíce korun méně než 128 gigová verze iPhone 12 Pro. Takže za 3,5 tisíce korun tady dostanete všechny tyhle ty funkce navíc. Ocelový rám, lepší foťáky a vyšší výkon. A stojí to za to? A já se trošku obávám, že hromada lidí si řekne, že ne. Protože ten klíčový rozdíl je tady hlavně ten fotoaparát, aspoň tak to vnímám já. A vy za těch 3,5 tisíce kupujete teleobjektiv, Apple Pro RAW a lepší HDR, respektive HDR video v 60 snímcích za sekundu. A kdo tady to jako reálně běžně používá a je ochotný si za to připlatit? Já třeba osobně jo, ale třeba moje přítelkyně, ty je to úplně ukradený a ona bude mnohem spokojenější s iPhonem 12. Letos je to rozhodování fakt dost těžký a to nás ještě čeká iPhone 12 mini a 12 Pro Max. Ale na druhou stranu musím pochválit, že konečně si u Apple můžete fakt vybrat v nejrůznějších cenových kategoriích a skoro každý si tady asi přijde na svý. Já se teďkom vyhodím simkartu z 12 do 12 Pročka, dokončím recenzi na 12, začnu připravovat 12 Pročko a budu se těšit, až dorazí taky nový iPhone 12 mini a 12 Pro Max. A pokud nechcete zmeškat videa i o těchto telefonech, tak nezapomeňte odebírat kanál White Rabbit Channel, tam dole máte tlačítko na odběr, případně zvažte i to upozornění zvonečkem. To je vlastně asi poprvé, co jsem to teďkom řekl. Já vám každopádně moc děkuji za pozornost, doufám, že se vám dnešní video líbilo a pokud jo, tak nezapomeňte dát like, sdílet ho a jak jsem říkal, odebírat kanál White Rabbit Channel na tlačítku Tredlo pro mnou, abyste nezmeškali žádný nový videa. Další videa jsou taky tady a tady, běžte se tam taky podívat a já se budu těšit na viděnou zase příště. Tak ahoj.